Horním Jiřetíně proběhl nultý ročník taneční soutěže o jiřetínskou štolu. Soutěže se zúčastnila spousta skvělých tanečníků a na parketu předvedli jen to nejlepší. Celou dobu zde panovala vynikající nálada, soutěžící dávali do svých výkonů maximum a neskrývali svou spokojenost. Krásná soutěž, my jsme hrozně rádi, že jsme jeli. Perfektní taneční výkony, krásné ceny, krásná atmosféra. Pořadatelem akce byla skupina Los Gatos ve spolupráci s městem Horní Jiřetín. A kde se zrodil nápad tuto soutěž uspořádat? No, vzniklo to hlavně z toho důvodu, že mně přijde, že tady těch amatérských soutěží je málo. Takže mi vzniknul nápad a tak jsem si řekla, že proč ne, a zkusila jsem to. Zorganizovat takovou soutěž jistě nebylo jednoduché. Bylo to trošku náročnější, vzhledem k tomu, že jsme to dělali poprvé, ale tak nějak myslím, že jsme to zvládli a hlavně, že se to povedlo a mělo to, si myslím, velký úspěch. Úspěch měla tato akce opravdu veliký. Atmosféra byla úžasná, moc se nám tady líbilo. Bylo to super, celý den už od rána. Myslím si, že se to všem moc líbilo, že se to vydařilo. Užila jsem si to a nemůžu říct na to nic jiného, než super. Kromě poháru a jiřetínské štoly soutěžící odcházeli domů se skvělou náladou. Hrozně moc se nám líbila atmosféra, super, a jsme rádi a přijedeme zase, těšíme se. Ať je to jen tak dále dělejší ročníky, ať se můžeme tady pobavit v Jiřetíně. Věříme, že se příští rok sejdeme opět v hojném počtu a rozhýbeme taneční parket.